Ahoj, děti! Jsme na straně 17 a první cvičení obsahuje ještě jednu slovní úlohu, kterou znovu vyřešte samostatně. Přerušte video a nebojte, přijde i porovnání řešení. Děkuji a nyní nabídka mého řešení. Nejdříve si přečteme zadání slovní úlohy. Romana měla v peněžence 80 korun a koupila mamince lístek na výstavu. Kolik korun Romaně v peněžence zbylo? I hned sahám pro pravítko a stejně jako vy potrhávám otázku. Začíná tady kolik a dokončíme zde korun na Romaně v peněžence zbylo. Tak a nyní jdeme doplňovat zápis. Měla, zjistíme, měla v peněžence informace, je zde 80 korun. No a já si to zrovna znázorním v té peněžence 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 a i v měšci. Jo, ale tady to je po 20 a 10, takže já to vezmu po 20, 20, a 20, 40, a 20, 60 a 20, 80. Snad to půjde potom vyřešit. Tak a zaplatila, hm? koupila mamince lístek na výstavu. Tak pojďme na výstavu. Hned pak máme výstavu, tady. A koupila mamince. Maminka asi nebude dítě. Maminka je dospělá, takže ten lístek bude stát 40 korun. Takže zaplatila 40 korun. Tak z její peněženky ubylo 10, 20, 30, 40 korun. No a 40 korun to jsou dvě. 20 koruny, výborně, tak výpočet měla 80, zaplatila to znamená minus 40 a rovná se, tady 40, tady taky 40, jasně, rovná se 40. A jdeme na odpověď, kolik korun romaně v peněžence zbylo. Romaně v peněžence zbylo 40 korun. Nevím, jestli se mi tam vejde to v peněžence. Hmm, asi udělám kratší odpověď. Romaně zbylo 40 korun. Tak, jdeme na to. Romaně jméno a je to začátek věty velké R. Ten háček nesmím. Zbylo, pozor, tady je tvrdé i. Zbylo z by lo 40 korun. Tady jednotky být musí. A na konci věty máte tečku? Skvělé. No a porovnáme ještě s dalším řešením. Měla, no, tak tady bych ty jednotky možná doplnil, i když by tady také nemuseli být. Já to tady přece jenom, tady bych to ještě doplnil. Tak, tady nemusí být, Romaně zbylo v peněze žence 40 korun. Možná, že se to tam někomu, vejde. Tak a tady je to například, máme to podobně, tady to musíme mít stejně. Fajn, porovnejte se svým řešením no a můžete se klidně odhodnotit nějakým smajlíkem.